Mi smell Rock and Roll Army, yes, I'm Capitan Mendes. E ex sera storia della Repubblica Ceca? Coolie Rock and Roll, protege, tam vitali, usne mame niz, pain a cash všechno. Tragédie. A vy jste teda všichni tři Italové? Jasně. Všichni jasně. Tři. A umíte česky všichni tři? Ne. Protože oni vůbec nevěděli, o čem mluvíme. Ne. Pojďme na to, já už se nemůžu okay. vyčítat, ten nářez. Hey! Hey! I live my life playing my guitar. Don't ya, don't ya treat me bad. Just play for, whoa, whoa, whoa. Don't you keep on screaming in my ear. Whoa, whoa, whoa. Don't ya, don't ya treat me bad. Som si pripomenul tie časy, keď som sedával v hudobnom vydavateľstve a počúval som nekonečné hodiny pásky, demonahrávok. Ale už by som teda nechcel vracať do toho času. Keď sa móda vracia, tak prečo by sa aj takéto staré pesničky nemohli vracať? Ja říkám áno. Upozornenie z bodka. Vyžaduje sa heslo pre... Ja neverím! What? What was that? Yes, si. Jo. Te týpek. Trochu horko, dívejte, jak jsme.